Dětský den v parku Podviní v Praze 9 byl ve znamení pohádkového lesa. Stovky dětí z mateřských a základních škol na kilometrové trase plnily úkoly od pohádkových postaviček. U mě děti plní úkol, aby poznali, jaký je to zvířátko na té fotografii a pak kde žije. Jestli u mě v rybníku, anebo žije v moři. No, zatím to jde dětem velmi dobře. Akorát jedině u mloka ty menší mají problémy, protože ho asi jen tak neviděli. Mně se nejvíc líbil ten vodník, jak jsme museli říkat ty obrázky. A pak se mi ještě líbil ten princ Neboj se. Teď nejvíc mě bavilo zachránit prince před drakem. Jsme byli u čerta, tam jsme museli skákat v pytli. My jsme byli u perníkové chaloupky, tam jsme museli nalepit nějaké dobroty na tu chaloupku. U čarodějnice tam je nejhezčí úkol, si myslím, protože tam mají speciální palačinky s pavoukama zapečenýma a házejí je do vzduchu, tak to se dětem strašně líbí. Potom samozřejmě u princezny třídí pravé drahokamy a u prince například hází zlatá jablíčka drakovi do tlamy. Na konci trasy na děti čekal mohutný strom splněných přání. Tam čeká víla a děti tam dostanou dopoledne ty mateřské a základní školky do bombónek plus časopis a odpoledne, protože očekáváme teda méně lidí odpoledne, tak dostanou struhly ze zlatých a stříbrných truhel, nějaký dáreček, který si vyberou. My to děláme tradičně v tomhletom parku v Podviní, protože je to ideální krásné zelené místo. Naštěstí roketka je rozumná, takže se nám nerozvodnila, takže můžeme mít krásný dětský den.